Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a pro dnešek mám takový plán. Chtěl bych udělat vedlejší questík, ať si vylepšíme foukačku a následně půjdeme hned na hlavní quest, ať s tím maličko pohneme, uvidíme, kam se dneska dostaneme. Takže pokecáme s paní. YURIKO se jmenuje. A jak v mezičase vylepšíme zbroj. They were flowers. You remember them, don't you? The ones I planted at your family cemetery. I remember washing the graves. Father made me hold buckets of water from the lake. He knew it would make you strong and teach you to respect your ancestors. Don't you remember the flowers, Jin? Spider lilies. That's right. OK, pavoučí lilie. To zní jako něco, na co bych neměl smatlat. Jo, protože tady ten úkol by nám měl vylepšit foukačku, že pak budou mít halucinace. Což by mohlo být docela zajímavý. OK. Just make it strong enough to work on men. If you think it's necessary, I know exactly where to find what we need. This way. This part of the forest. I was here when I was a child. After your mother passed away. I refused to believe she was gone, so I ran from home and came here. Your mother loved to take long walks here. I searched until sundown. I kept shouting for her, but she was gone. I was lost. You were missing for 3 days. Nearly dead by the time your father found you. I've never seen him so angry. Angry at himself for failing to protect you. I've seen your father before countless battles, and he was never more worried than the sleepless nights he spent searching for his only son. Not much farther to the cemetery. Ten hřbitov, to je u toho našeho domečku, ne? O, tamhle nějaký tábor. Don't be so sure. They argued often. Kazumasa thought your uncle too rigid, willfully blind to possibilities. Kazumasa had imagination. Imagination? My father? You're like him in more ways than you know. Careful. Disrespecting the dead. Ajajajajajajaj. Dáme si soubojovou výzvu, ať je co nejrychleji vysekáme, když máme tady to brnění, který nám přidává, že jo. Tak zmínil jsem vám barvu meče. Tak. Tak. Někdo další? Nice. Myslím, že jsou všichni. Zbav hřbitov Mongolů. Dobrá. S tím asi úplně problém nemám. Tak počkej, co já používám? Foukačku. Já si vemu luk, připravím. Tak, kde oni jsou? Jo, tamhle. Kamo, já jsem ho netrefil. OK, hele, jdeme do nich na férovku. Nebudeme se s nima mazlit. Vole, zase. Odkud? Jo, tamhle. Sakra. Wow, chill, hoši. Kamo, jich tady je, já jdu nejprve vypleskat. Protože nechci, ať mě střílej do zadku. Dobré.
No, tady máš bombičku. To ti bude trošku vadit. Nice. Já se healnu. Tak, tebe ještě zapíchneme, ať se nám doplní pointíky. A kde pak jsou další? Mrkneme dovnitř, jestli tady nemáme nějaký surovinky. Máme. Nice. Já schovám katanu, aby se nás nebála. Did you drive them off? Jo, zahnal. It's safe to look for the spider lilies. Why would we look for them here? Isn't this where you used to plant them? Oh, no, not here. It's been so long. They're in another cemetery. Your great aunt's branch of the family. It's not far. Nobu, come on. Špatný hřbitov. Hele, to se stane. To se stane. A cvrť si. Yuriko, do you remember I was 5 or 6? I had a nightmare about this forest. A fight. It wasn't a nightmare. I told you it was to keep you calm. That was real? I remember men shouting. Our retinue was returning home late one night. We were ambushed by Ronin. The Ronin must have been dangerous. My father's samurai were frightened. Not of the Ronin. Of Kazumasa. Of my father? Why? He and his samurai drove the Ronin off. But Kazumasa pursued them on foot. You could hear their screams. He returned to us just before dawn, covered in blood. Some of his own men mistook him for a demon of the forest. Do you recognize this lake? We used to meditate here. How you'd fidget. You told me to pretend I was a rock, and all I wanted was to swim. The view's much better from the shore. Join me, young master. OK, ale já bych potřeboval ty pavoučí lilie, nebo co jsi to říkala? No i co bych pro ní neudělal? Pokocháme se tady na břehu. This time you'll have to keep me from fidgeting. Some of my favorite memories happened at this lake. Stopping a child's fidgeting? Your mother and I would come here when she was pregnant with you. We should keep moving. A grown man, and you still can barely sit still. We can meditate again. After the war. Yes. Přesně, teď na to není čas. Až tato válka skončí, můžeme meditovat hodiny. Říkala, že to není daleko, takže už bychom tam mohli být. Cemetery isn't far. Feels much closer when you're not carrying water. Jo, hele, tady to začíná být takový hřbitovní. Je to ono? They may break stone, but they cannot erase the memory of these warriors. Please gather the spider lilies. I can't bear to look. OK. Jdu je nazbírat. Vylezeš tam. Jako mohl bys, nechce se mi to obíhat. Jo, tak. Máme tady problém. Tohle je dobrý, tohleto hra má fakt dobře vyřešený, že když se někde takhle glíčnete, tak buď to vás to z toho automaticky vytáhne, nebo se to takhle setmí a hodí vás to vedle. Což jako mají fakt dobře udělaný. Tak, cvrčky, vezmu si, lilie máme. Tak, namíchej to.
ať to můžu otestovat. It is enough to make the poison, but I don't want our time to end. The Shimura cemetery isn't far. With a view of the waterfall. Let's go, my lord. Ještě pojedeme tamhle na vodopády. Fajn. Tak jo, můžeme frčet. Kazumasa, I do enjoy our rides together. Did you say Kazumasa? Did I? You ride with your father's grace. Did you often go riding with my father? Lord Sakai taught me to ride a horse. Nekecej. Fakt jo. Careful, Mongols ahead. Wait, I can mix the new poison for you. Jo, míchni ten jed. Hned ho testujem. Ideální místo. Oh, it's terrible. Causes madness. Nevadí. They'll turn on each other like wild beasts. Good. Make it. Quickly. The poison is finished. To byl fofr. OK, foukačku, dobrý. Foukačku máme. Takhle a já to změním. Jasný. Skvělý. Vyčistit tábor od nepřátel. Výbušný ší, porazit Mongoly. Tak, jak to tady vypadá? Já bych nejprve mohl... který je výbušnější? Tady ten. Já bych teoreticky nejprve se zbavil lukostřelce. Což si myslím, že funguje celkem dobře. Tak, to máme splněný tenhle ten questíček. A teď jenom stačí použít ty šipky. A to mi nevadí. Tak. But we must set an example for our people by remaining true to our code and to ourselves. The poison's just for now. After the Mongols are gone, I won't need it. OK. Menší vzpomínka. Už mu hráblo. Hele. Už se tam fackujou. Parádička. Sakra, ten pták mě tady štve. Pořešen. A ještě bychom to zvládli jednou, si myslím. Tak ty vole, tak to jsem se ale vůbec netrefil. Ježišmarja, to se mi nepovedlo. No nevadí. Vystřílíme běžným způsobem. Hej. To jsem podělal. Pojď ještě jednou, prosím tě. Nekecej, to je kapitán, to jsem si nějak nevšiml. Tak tohleto si nazbíráme. Tak, myslím si, že vyřešen. Další se štítem. Já se do toho healnu, ať máme hápka radši. Legenda se zvýšila, super. Wow, ale hele, on jich tady vykillil celkem dost, bych řekl. No. Já si myslím, že tady tenhle ten jed budu používat hodně často. O, tohle to jsou jiný lapkové. Bandits, Mongols. Oh, I couldn't see them from here. After all this, I'm worried about the Shimura cemetery, my lord. Would you check on it with me? Of course, YURIKO. To ví, že jo.
Tak, těžký šíp jsem dostal. Parádička, hele. Já se jenom tady přepnu takhle. No, Lord Sakai. This is the best day I've had since our afternoon at Lake Oni. I don't remember that. You are sure that was me? It was so long ago. You must have forgotten. No to je ale hezký, tady ten příběh prostě jak nám poví, co se dělo a takový. Je to hezký, to mám rád. The war hasn't touched this place. Do you remember, young master? We'd pay our respects to the Shimura warriors buried here, then spend the afternoon writing poems. I remember, Yuriko. Let's write one now. OK. Složíme báseň. Tak. Vysoké ambice. Soaring ambition. Stone abides rushing water. Life flows into death. Well said, my lord. The proud do not endure. The greatest of us fall in the end. We should return to Omi. I'll stay a while. I know better than to argue. Good. You learned something today. Kazumasa used to say Lord Shimura was too concerned with that castle. The strongest point on the island. He equated strength with the huge, the immovable, like a mountain. Yet a point. Doubt and indecision have destroyed armies. In the midst of battle, true leaders must stay rooted, stand firm. But look at that waterfall. All that immovable rock yields to water. The strength we need is all around us. I have one more place I would like to visit, my lord. Povidej. When you're ready. Ještě má jednu prosbu. No. Tak, paráda. Máme pontík. Památka na Yuriko. Amulet boje na dálku. Počkej, kde my ho máme? Šípy mají 15% šanci otrávit nepřítele. No nekecej, i normální šípy. Hele, to vůbec není blbý. To vůbec není blbý. A můžeme vylepšit katanu. Wow. No tak jo. Tak to asi máme jasný rozhodnutí. Tak, ona bude mít ještě jeden vedlejší questík. Na ten určitě půjdem. Počkej, co tady? Jo, hajka v pohodě. Já bych ale udělal jednu věc. Máme tady dárek, takže se portneme do tady toho tábora. Je ten dárek, já tady vždycky nevím. Ale co bychom mohli udělat? Vylepšil bych katanu na full. Jo, tamhle nahoře dar. Nejprve zaběhneme pro ten dar, ať na to zase nezapomenu, protože co si budem?
Tak doufám, že tady bude, jo, 100 zásobiček. Přemýšlím, že nejprve vylepším katanu na full. A až potom budu vylepšovat tu zbroj. Takže. Katana. Pojď mi. Máme achievement. Parádička. A hele, já se stavím tady u toho, protože máme nějaký kožešinky. Takže ten by nám měl dokázat jedové šipky. Proč ne? Tím to máme vylepšené a ještě zaběhnu ke zbrojíři. Jestli nám náhodou nezbylo nějaký šušňáky na vylepšení právě zbroje. Aspoň o jedno. Zbylo, hele. No parádička. Tak pojď. Poškození zblízka velké množství, střední a tohleto. Paráda. No, hele, jdeme na slunko. No, tohle to už vypadá jak pravá zbroj. Jo, tam ta sice neměla helmu, to mi nevadilo, ale chyběly mi strašně ty nárameníky. Takhle už to vypadá líp. Dobré, hele, nepůjdeme teď na ten hlavní questík, jak jsem měl v plánu. Já bych šel ještě dokončit tady ten vedlejší quest, protože nějaký klobouk za to dostanem. O ten mi moc nejde, mně se teď to líbí, ta zbroj jak je, ale chtěl bych dokončit tady tu její příběhovou linku. Když už jsme tady, ve dne to tady vypadá úplně jinak. To je tady tyhle ty vzpomínky na tu minulost, to je docela zajímavý, nebo vzpomínky, jak nám vypráví o té minulosti, že jo, to je docela dost zajímavý, takže pokračujeme. Excuse me. The cold wind is getting to me. To chápu. Yuriko, you're not well. Nonsense. Let me take you to Akashima. They can treat you. We have to visit someplace special. Where? It's Okay. not far. After that, I promise we will see your healers. Fine. But if you start feeling worse, we go straight to Akashima. Of course, my lord. Always so stern. Tak má o tebe starost. Umění vidět. No doufám, že nebudu střílet z luku nebo tak. Where is this special place of yours? You'll see. No vidíš. Cannot Okay. tell me? I won't have to. Ajajaj, kdo pak to? Sakra. Lead the way. Careful, Yuriko. Jirko, dávej pozor. Tak, rychle, rychle, rychle. Tak, já rychle běžím k Yuriko. Ty vole, 3 vteřiny. Ha. Wow, tak to bylo hodně těsný. To bylo hodně těsný. Já jsem nepočítal s tím, že když dám tu výzvu, takže mě to hodí do toho odpočtu, že jsem mimo quest, že jo. A je dobré, zvládli jsme to. Ve finále 3 vteřiny je spousta času, že jo. Co si budem? Do you know where we are? There's an onsen around here. Ne. Isn't there? Kámo, ta zbroj prostě na tom koni, teď moje. Ježiš, to vypadá tak dobře. Jo, tady. Takže my se jdeme okoupat. Šípy, hele, vezmu si. Isn't it beautiful? Very.
Why are we here? Are you upset? I Ne. hope it's not wrong of us to come. I don't understand. It's so painful to see you weighed down by sadness with Lady Sakai and the little one. Yuriko, are you alright? It's nothing. I just felt a little faint. When did you last eat? Yesterday, I think. Wait here. Tak to jak bych byl po smrti, jíst včera. Not a child. Please, Yuriko. Rest here a moment. As you wish, since you ask so sweetly. I'll be back soon. Maybe Okay. there's game nearby. Proto tu máme šípy. Dobré, najdi něco k snědku. Vlastně problém, tamhle by mohla být zvěř, takže kouknem. Ulov kance. No tak jo. A boar. Myslím si, že ho máme. I'll bring this to Yuriko. Make her eat a little. Necháme je být. Necháme je být. Já jsem je nejprve chtěl vykilit všechny, ale pak si říkám, stačí nám jeden. Snad zas tak velký hlad nemá. Tak, tady máme příhodně umístěný kameny, po kterých můžeme vylízt. Yuriko! Yuriko! Her horse isn't here. Kamo, She rode off. co jí hrabe, kam jela? Jo, tady nahoru. Já tady s tím stopováním mám vždycky takový trošku problémeček. Jako asi bych mohl naskočit na koně, ale se víc vyplácí stopovat po svých. Powder. Herbs. She came this way. Okay. Je fajn, že nám to aspoň ukáže směr, kudy máme běžet, že jo? To je dobrý, to se mi líbí. Yuriko's horse. Tamhle. She can't be far. Najdi Yuriko. Já doufám, že je v pohodě, že si jí něco nestalo, že jo? Tady to je samej Mongol a tak. Počkej. To vypadá celkem cool. Počkej, tady mi to ukazovalo stopy. Má strašně malou nožičku. Podle těch stop. Co tu děláš? Yuriko! My lord. Yuriko, are you hurt? No. I got lost. Where were you Ona going? už je stará, no. I saw my mother. She waved but kept walking. I had to catch up. I'm bringing you home. No. My mother. I have to make an offering. You do not. Please. For all the times I've done as you asked. Come with me. Let me pay respects to my mother. All right. But don't push yourself. Thank you. Jo.
Tak jo, vytně. Já jsem čekal, že tady bude třeba nějaký fight nebo takhle. My mother would take me on long walks in these hills and teach me about the plants. Maybe that's why you saw her. Svatyně želví skály, OK. They're almost there. Ty vole, tady je parádní výhled. Kdyby bylo lepší počasí, nepršelo, tak to je úplně boží. To jenom vezmu nějaký zásobičky, snad to nikomu nevadí. O ty vole, tak to vypadá tak dobře. Kazumasa. That night, you brought little Jin to me. And he was so sick after all that time in the forest. We had already lost Lady Sakai. Kazumasa, are you listening? I'm listening. I made him drink that remedy my mother taught me. We sat by his side the whole night. You held my hand. Do you remember? Yes, I remember. That night, I was so scared, so sad for little Jin. But I was so happy. Does that make me a bad person? No. When he recovered, when you taught me how to ride, the day we rode to the onsen, the sunset was red and full. That was what? The best day of my life. It's dark, Kazumasa. Tell me what you see. Pověz mi, co vidíš. There's the temple in A už to má takový trošku popletený, no. Every new year I pray there for you and little Jin and my family. Jin is lucky you take such good care of him. Castle Kaneda. I wish you weren't there so often. Why do you say that? You have many responsibilities. I am grateful for the time we share, but I always want more. I can see all the way to YURIKO. I remember the war, a tragedy for all the clans. Good people remain there. Now tell me what you see. YURIKO? No. Tak spíš jsme jí splnili poslední přání. The strength we need is all around us. The mighty fall at last, to be no more than dust before the wind.
No tak jo. To bychom měli vedlejší questík. Amulet boje na dálku, jasný. A klobouk. Plus nějaký kůžičky. No nicméně, dámy a pánové, tohleto nám zabralo trošku víc času, než jsem počítal, takže bohužel na hlavní quest jsme se nedostali. Ale zase jsme splnili celkem zajímavý vedlejší questík. Tady mi ani nejde o ty amulety, ale výhled tady je parádní a rozloučili jsme se s YURIKO. Což byl hodně zajímavý příběh, musím říct. Fakt se mi to líbilo, že nás trošku vtáhla do toho děje. Nicméně, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora. A my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.